draci, řekl Molander. Zvedl ze země svraštělé jablko a přehodil si je z ruky do ruky. Vyhoď to jablko do vzduchu, pobídl jej Aleras Sfinga. Vytáhl ze svého tulce šíp a přiložil jej k tětivě. Já bych viděl draka moc rád. Růn z nich byl nejmladší. Robustní chlapec, kterému scházela do dospělosti při nejmenším dvě léta. A já bych rád spal v růžičtině náručí, pomyslel si Pejt. Nepokojně se zavrtěl na lavici. Zítra už by ta dívka mohla být jeho. Odvezují daleko ze starého města, za úzké moře do některého ze svobodných měst. Tam nejsou žádní mistři, nikdo, kdo by jej mohl z čehokoliv vinit. Slyšel Emin smích, Ozývající se přes zavřené okenice okna nad svou hlavou, mísící se s hlubším hlasem muže, kterému se právě věnovala. Byla nejstarší z nevěstek pracujících u Brku a korbele, již 40 letá ale pořád na ní bylo co chytit. Ružička byla její dcera patnáctiletá, čerstvě vykvetlá. Emma prohlásila, že růžiččino panenství bude stát zlaťák. Pejt si už našetřil devět stříbrných a hrníček měďáků pro všechno dobro, které mu to mělo prokázat. Ve skutečnosti měl ale větší šanci vysedět pravé dračí vejce, než našetřit tolik, aby byl dohromady zlaťák. Na draky se snarodil moc pozdě hochu, řekl Rúnovi Armena Akolita. Armen nosil kolem krku kožený řemínek, na kterém byly provázkem připevněné kousky cínu, slitiny cínu s olovem, olova a mědi, a jako většina akolitů byl toho názoru, že novicové nosí na ramenou místo hlav tuříny. Poslední zahynul za vlády krále Egona III. Poslední drak západozemí nedal se odbít Molander. Vyhoď to jablko, pobídl jej ale raz znovu. Byl to pohledný mladík, všechny nevěstky do něj byly zblázněné. Dokonce i růžička se ho tu a tam dotkla na rameni, když mu přinesla víno, a Pejt musel vždycky zatít zuby a předstírat, že si toho nevšiml. Poslední drak západu zemí byl úplně poslední drak ze všech, řekl Armenzar Putile. To přece ví každý. To jablko, naléhal Aleras. Pokud je ovšem nechceš sníst. Tu máš. Molander bez ohledu na svůj koňský hnát vyskočil, otočil se ve vzduchu, máchl rukou a vyhodil jablko vysoko do mlhy, která vysela nad medovínou. Nevíte, jeho nešťastné nohy stal by se rytířem, stejně jako jeho otec. V těch svých silných pažích a ramenou na to měl síly dost. Jablko letělo daleko a daleko, ale ne tak rychle jako šíp, který svištěl za ním. Jard dlouhá tětiva ze zlatého dřeva s opeřením z šarlatových pírek. Pejt neviděl, jak šíp jablko dostihl, ale slyšel to. Tiché mlask se odrazilo o zvěnou přes řeku, nasledováno šplouknutím. Molander výzdl. Provrtal si je. To je hezké. Ani z poloviny tak hezké, jako růžička. Pejtovi se líbil její oříškově hnědé oči a pučící ňadra. A také to, jak se usmála po každé, když ho uviděla. Měl rád dolíčky v jejich tvářích. Někdy chodívala bosá, když obsluhovala hosty. Ráda cítila trávu pod nohama. To se mu taky líbilo. Miloval její čistou, svěží vůni to, jak se jí vlněly vlasy za ušima. Zbožňoval pestíky na jejich nohou. Jedné noci mu určitě dovolí mnoutý chodidla a hrát si s nimi. A on si vymyslí pro každý prst legrační příběh, aby ji co nejvíc rozesmál. Možná by nakonec přece jen udělala lépe, kdyby zůstal na této straně úzkého moře. Mohl by si za ušetřené peníze koupit osla, a pak by se s růžičkou mohli v jízdě na něm střídat, až by putovali do západu zemí. Evros si o něm možná myslel, že nestojí ani zastříbrňák, ale pejt uměl napravovat kosti a léčit horečku pijavicemi. Obyčejní lidé by byli za jeho pomoc vděční. Kdyby se naučil stříhat vlasy a holit vousy, mohl by dokonce být bradířem – to by mi stačilo, říkal si v duchu, kdybych měl růžičku. Růžička byla vším, po čem na světě toužil. Vždycky tomu tak nebylo. Kdy si snil o tom, že se stane mistrem v hradu, ve službách nějakého štědrého pána, který jej bude mít v úctě pro jeho moudrost a daruje mu krásného bílého koně, aby se mu odvděčil za jeho služby. Jak vysoko by jel, jak vznešeně, usmíval by se naprostý lid, když by jej míl na cestě. Jednoho večera v nálevně hostince u Brku a Korbele po druhé konvici děsivě silného jablečného vína se tejt vychloubal, že nebude vždycky jen novic. To je pravda zavolal líný Leo. Budeš bývalý novic, pasák ve třvu. Dopil zbytek svého korbele. Pochodněmi osvětlená terasa hostince byla nad ránem ostrovem světla v moři mlh. Dole u řeky plul ve vlhku noci jako zamlžený oranžový měsíc strážní oheň na vysoké věži, ale jeho světlo dokázalo jen málo pozvednout jeho ducha. Alchymista už tu měl být. Byl to všechno jen nejapný žert, nebo se tomu muži něco stalo? Nebylo by to poprvé, co se štěstěna obrátila k Pejtovi zády. Kdysi si myslel, že má štěstí, když ho vybrali, aby pomáhal starému arcimistrovi z závrany. A někdy se mu ani nesnilo o tom, že brzy bude osobně donášet starému muži jídlo, uklízet v jeho komnatách a každého rána mu pomáhat s oblékáním. Každý říkal, že Volgrave zapomněl z havraního řemesla víc, než kdy znali všichni mistři dohromady – a tak Pejt usoudil, že řetěz z články z černého železa je tím nejmenším, v co může doufat, jen aby zjistil, že Volgrave mu ho dát nemůže. Starý muž zůstával arcimistrem jen ze zdvořilosti. Bez ohledu na to, jak velký mistr to kdysi býval, nyní jeho roba nezřídka skrývala jen špinavé spodní prádlo a někdy ani to ne. Před půl rokem jej nějací akolité našli plačícího v knihovně, protože nebyl schopen najít cestu zpátky do svých komnat. Na Valgrejvově místě pod železnou maskou seděl nyní mistr Gormon, ten týž Gormon, který kdysi obvinil Pejta z krádeže. V jabloňovém stromě vedle vody začal prospěvovat slavík. Byl to sladký zvuk, vítaná úleva od drsných výkřiků a nekonečného krákání havranů, o které se staral celý dlouhý den. Bílí havrani znali jeho jméno a krákali je jeden přes druhého, kdykoliv jej zahlédli. Pejt, pejt, pejt dokud by se nejraději nedal do křiku. Ti velcí bílí ptáci byli sice píchou arcibistra Walgrave, ale Pejt měl napůl podezření, že by nejraději sežrali i jeho. Možná to způsobilo děsivě silné jablečné víno. Nepřišel jsem pít, jenže Aleras kupoval jednu holbu za druhou, aby oslavil svůj měděný řetěz, a pocit viny v něm probouzel žízeň. Ale téměř to znělo, jako by slaví, který Zlato za železo, zlato za železo, zlato za železo. Což bylo zvláštní, protože právě tohle mu řekl cizinec v tu noc, kdy je růžička svedla dohromady. Kdo jsi? zeptal se její pejt a muž odpověděl: Alchymista. Dokážu měnit železo ve zlato. A pak měl náhle v ruce minci tančící přes jeho klouby. Světle žluté zlato lesknoucí se ve světle svíce. Na jedné straně byl tříhlavý drak, na druhé hlava nějakého mrtvého krále. Zlato za železo, pamatoval si Pejt. Jinak to nepůjde. Chceš ji? Miluješ ji? Nejsem žádný zloděj, řekl tomu muži, který zval sám sebe alchymistou. Jsem novic z citadely. Alchymista sklonil hlavu a řekl, kdyby si to rozmyslel, přijdu sem se svým zlaťákem za tři dny ode dneška. Tři dny uplynuli. Pejt se vrátil k brku a korbelu stále nerozhodnut, ale místo alchymisty tam našel Molandera, Armena a Svingu s runem ve vleku. Vzbudilo by to podezření, kdyby se k ním nepřipojil, a tak začal pít s nimi. V hostinci u Brku a Korbele hosty nikdy neodmítli. Již 600 let stál na svém ostrově v Medovíně a nikdy nebyly jeho dveře pro zákazníky zavřeny. Třeba, že jeho vysoká dřevěná budova se nakláněla k jihu, stejně jako se novicové někdy nakláněli nad korbely, Pejt předpokládal, že hostinec tam bude stát dalších 600 let a budou v něm prodávat víno a pivo a děsivě silné jablečné víno rybářům a námořníkům, kovářům a zpěvákům, kněžím a princům, i novicům a akolitům z citadely. Staré město není svět, prohlásil Molander až příliš hlasitě. Byl to syn rytíře a opilý, jak jen může opilec být. A od té doby, co mu přinesli vzkaz o smrti jeho otce na Černovodě, se opíjal skoro každý večer. Dokonce i ve starém městě, vzdáleném od bojů a bezpečném za jeho zdmi, se válka pěti králů dotkla každého v něm. Třeba, že arcimistr Benedikt trval na tom, že to nikdy nebyla válka pěti králů, protože Renliho Barateona zabili ještě předtím, než Balun Greyjoy korunoval sám sebe. Můj otec vždycky říkal, že svět je větší než hrad jakéhokoliv pána, pokračoval Molander. A draci jsou určitě jen jedním z divů, které se dají v kvarsu a šaji a jiti najít. Ty námořnické povídačky jsou jen povídačky námořníků, skočil mu do řeči Armen. Námořníků, můj milý Molandere. Zajdi si dolů do doků a ručím ti za to, že tam najdeš námořníky, co ti budou vyprávět o mořských panách, se kterými se vyspali, nebo o tom, jak strávili rok v břiše ryby. A jak víš, že to doopravdy neprožili, Molander šmátral v trávě, snažil se najít další jablko. Sám bys musel být v tom břiše, abys mohl přísahat, že oni tam nebyli. Jistě, jeden námořník s jednou povídačkou ještě nic neznamená, ale když ti čtyři veslaři ze čtyř rozdílných lodí poví stejný příběh ve čtyřech rozdílných jazycích, ty příběhy nejsou úplně stejné, namítl Armen. Draci v Ašaji, Draci v Karsu, draci v Mirínu, dotrační draci, draci osvobozující otroky. Každé to vyprávění se od toho předchozího liší. Jenom v detailech. Molander se stával umíněným, když pil. A dokonce i ve střízlivém stavu to byla pěkně tvrdá palice. Všichni mluví o dracích. A krásné mladé královně. Jediným drakem, který zajímal Pejta, byl ten na zlaté minci. V duchu se divil, co se s alchymistou stalo. Třetí den říkal, že sem přijde. Tamhle u nohy máš další jablko, zavolal Aleras na Molandera. A já mám ještě dva šípy v toulci. Svůj toulec si strč někam, Molander sebral padavku. Vždyť je červivé, zabručel, ale přesto je hodil do vzduchu. Šíp jablko dostihl, když začalo padat a čistě je rozčísl v půli. Jedna půlka přistála na střeše výšky, svezla se na nižší střechu, odrazila se a minula armena stěží o stopu. Kdyby zprostřelil v půli i toho červa, měl bys teď dva Zabručel a kolita. Kdyby to tak fungovalo i s jablky, nikdo by nikdy nemusel hladovět, řekl Aleras s jedním ze svých milých úsměvů. Sfinga se usmíval pořád, jako by věděl nějaký tajný vtip. Dodávalo mu to rozpustilý vzhled, kterému odpovídala i jeho špičatá brada, vlasy vybíhající špičkou do středu čela a houština nakrátko zastřižených, uhlově černých kudrn. Z Alera se se stane mistr. Byl v citadele teprve rok a přesto již stihl vykovat tři články svého mistrovského řetězu. Armenných možná měl víc, jenže mu pokaždé trvalo celý rok, než si zasloužil další. Přesto bude i z něho mistr. Run a Molander Zůstávali uzardělými novici. Jenže Rún byl ještě moc mladý a Molander raději popíjel, než by četl v knihách. Ovšem, Pejt byl v citadele již pět let. Přišel jsem, když mu nebylo víc než třináct, a jeho krk přesto zůstával stále holý. Jako prvního dne kdy do starého města přišel ze západních zemí. Již po dvakrát se domníval, že je dobře připraven. Poprvé předstoupil před arcimistra Vejlina, aby mu předvedl svou znalost nebes. Místo toho pochopil, jak si kyselý Vejlin vysloužil svou přezdívku. Pejtovi vytrvalo další dva roky, než se bral odvahu, aby se o to pokusil znovu. Tentokrát předstoupil před laskavého, starého arcimistra Ebrose, známého svým tichým hlasem a jemnýma rukama. Jenže se ukázalo, že Ebrosovi povzdechy jsou stejně bolestné jako Vejlinovi jízlivé poznámky. Ještě jedno poslední jablko slíbil ale raz, a povím vám, co si myslím o těch dracích. Co bys mohl vědět, co já nevím, zabručel Molander. Uviděl na větvi jablko, vyskočil, utrhl je a vyhodil je do vzduchu. Ale raz si přitiskl tětivu k uchu, graciezně se otáčuje, když sledoval cíl v letu. Vystřelil právě ve chvíli, kdy začalo jablko klesat k zemi. Posledním výstřelem vždycky mineš, řekl rún. Jablko spadlo se šplouknutím do řeky. Netknuté. Vidíš, řekl rún. Den, kdy je trefíš všechna, je dnem, kdy se přestaneš zdokonalovat. Aleras povolil tě a zastrčil luk zpátky do koženého pouzdra. Luk byl vyřezán ze zlatosrdce, zácného a legendárního dřeva z letních ostrovů. Pejt se jej jednou pokoušel ohnout a nepodařilo se mu to. Sfinga vypadá drobný, ale má v těch svých štíhlých pažích neuvěřitelnou sílu. Přemítal, zatímco Aleras přehodil nohu přes lavici, a natáhl se po svém poháru s vínem. Drak má tři hlavy, prohlásil svým měkkým dornským přízvukem. To je nějaká hádanka, či co? Chtěl vědět Run. V příbězích mluví Sfingy vždycky v hádankách. Ne, tohle žádná hádanka není. Ale raz si usrkl svého vína. Ostatní do sebe obraceli korbele děsivě silného jablečného vína, kterým byl hostinec u Brku a korbele proslulý. Ale on dával přednost zvláštním sladkým vínům ze své domoviny. Dokonce ani ve starém městě nebyla taková vína zrovna levná. Byl to líný Leon, kdo dal Alerasovi přezdívku Sfinga. Sfinga. Byla kousek z toho, kousek z tamtoho. Lidská tvář, lví tělo, jestřábí křídla. Ale Aleras byl také takový. Jeho otec pocházel z Dorna, jeho matka černé pleti z letních ostrovů. On sám měl kůži tmavou jako týkové dřevo. A stejně jako zelené mramorové sfingy, strážící z obou stran hlavní bránu do citadely, měl i Aleras onyxové oči. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.